začíná. Ty se kušel. Aha, Lolík se chce přidat? Dívej, jak držíte ocasky, hezky nahoře. Nechcej to. Dívej, jak držíte ocasky. Britečko, mami, juj, no britečko. Natáč. Mami, ale oni jsou krásní. Ubytka. Barča se nešte. Jež Brituška, ty jsi nádherná. Oj. Nežer ho, nežer ho. Čau. Nežer. Čau, chlape. Čau. Nechcej mě. Nechcej, já chlape. Vy se najdete dvojičku a perete se. No jasně, že jo. Oj. Já zavolám všechny, jo? Dobré, Jasně, šikovný. No jo. Bingo, no ty jsi nejšikovnější. No a ty jsi šikovná. Takže mám zase ty plné ceciky, mami. Ona a já jsme jako kolo. Vy jste ho počurali. Vy jste. O co se nezajímá? Volně.